Čau lidi, já jsem Dragonman a dneska jsem tady s Udumisem. Jo, a budeme hrát takovou hru, Něco z BM... ne, to je jedno, budete to mít vlastně v tom V kartě nahoře. napsaný a jdeme na to, já už bych nezdržoval a jdeme na to. Je to Co to je? hra s kolama. Jo. Něco jako... BMX je kolo, nevíš? No však jo. Počkat. A jako, Tak co jo. máme dělat? O, What se stalo? oh, Hej, my dobrý. jsme něco dali. Kámo. Dobrý. Double Nice. něco. Kámo, teď dělej to ještě. Oh, What? co to? Ty dal Beko, kámo. Beko. Double? Kámo, máme 30 000, to je nějaký dobrý. Kam co No. zdál? Co to bylo? Nevím. Ale Front, ne? jsi nějaký moc dobrý. To byl nepovedený front. No. Ale 30 000 je dobrý asi na první hru. Hezký, kámo. 35 000. Tak to je dobrý. Máme nějakou challenge. Máme novou barvu. 3 challenge jsme dali. Tak to je dost tak dobrý. ze začátku. Jo, no. Tak jo, dej restart. Ne, menu, my jsme dali nějakou novou barvu. Já chci tu novou barvu. Hej, co si typuješ? Já si typuju, že to bude zelená. Já bych typoval na nějakou možná černou. Modrá, No, ani jeden jsme to takhle. nemohli. Jo, tady nějaký, nevím, co jsou nějaké blbosti tady. Nebo jak se to ovládá, že jo? No, já nevím. What? Jsem to udělal. Jo, mimochodem teď hraju já, my se tak budeme střídat. Jo, teďka hraje Udumis. Tak. Se na to hodně soustředíš. No hodně! Já se tak moc soustředím, až chcípám prostě. Yes! Jestli se sledujete Syria Rio. Dole, teda nahoře v kartě. Já nevím, co mám dělat vůbec, ani jak to mám dělat. What? Double bang. Yes! 29 000. Dobrý. Jdeš ty. Tak jo, tak se ukaž. Kam jde tady dát front? What the? Co to? Jsi už dal fronta předtím a to bylo 360 povedená, nebo co to bylo, já nevím, jestli 360. Jo. Jsi chtěl udělat. Nevím ani. Já nevím. Dám fronta. Ale podle mě Hopla. s tím zadním kolem by šlo něco dělat, ne? Když jde udělat třeba ten... co jsi udělal, kámo? What the fuck? Jo, tak. Aha. Trouvek. Jo, jestli vám to připadá jednoduchý, tak si to rozhodně stáhnete a uvidíte, že jednoduchý to totálně není. I když jako jo, je to... Ale ovládá se to fakt blbě. No, To ovládání by se zlepšilo. ne, to je Jako, dobrý, to jako jsou dobrá moje- hra. Jako... Možná... Bronz medaile! A máme challenge a máme nový kolo. Nice. A teď jsem na řadě já, takže mám nový kolo. Kámo, já bych řekl, No. toto je můj názor na to. Jako je to dobrá hra, ale zdá se mi, že by se mohla jako zlepšit jako to ovládání, že by se mohlo Ne, já zlepšit. si myslím, že je to dobrý, jakože. A podle mě to není zas tak nový, že to je starý, takže já bych to ocenil. A já nevím, jestli se tady dá to Kdyby nějaká bylo- jiná mapa, jestli se tady dá dát jiná mapa, tady je pořád to Řekl bych, samý. že ty se dají jenom koupit za peníze, bych řekl. Já jsem blbec. Dobrý. Já to nějak neumím ovládat. Tak pojď. Ježíš. Prej, tak pojď. Jej. No. 540, ale nic. Co to bylo? What? Počkej, já to zkusím ještě jednou, já jsem prostě klikal. No, bar spin leda tak. Vás. Hoveno, vole. Nice. Yes! Dobrý, teď ty. Dej Ale to to sem. nový kolo se ovládá úplně jinak. Řekl bych, že je trochu hůř, ale dá se na to zvyknout. A když je nový, tak by mělo být asi lepší, takže... double bar spin, hezky. To jsi... Co to? Ty jsi to dal do prči z těch 8 000, které jsi vydělal. Prostě na pohodu a je to... No. Je to tady někde, kdo ví kde... V brde. Ale já nechápu, proč se tam objevují ty bílé věci. Já
Jak jsi to dotočil, já jsem myslel, že jsi v prčicích totálně. Double. Co to bylo? What? Hej, proč se to otočilo? Já vůbec nic nechápu na téhle hře. A proto si to stáhněte, je to dobrá hra. Mega dobrá, už natáčíme 5 minut. Jo, a jinak to ovládání je, že kliknete, já vám to ukážu, kliknete prostě tady, jak je to sedátko s korunou, no tak prostě kliknete těsně pod to, jak jsou ty šlapky a vám to nejde, takže vy musíte prostě kliknout na řídítka, zatáčet a prostě jede. Chápete? Doufám, že ano. Když jste něco nechápali, tak nám určitě napište do komentářů. Určitě budeme sledovat ty komenty. Doufám, že budou pěkný teda. No, to doufám. A teď takový první koment. Do píp, píp, píp. Píp, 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 píp. A je. Tady asi nic. Yes, co jsem to Všichni dal? dole napište, protože U Dumis. U Dumis ještě vlastně nemá kanál, takže všichni dole napište Udumis kanál. A 3 vykřidníčky. Jo, já se pokusím to nějak zprovoznit, ten kanál. Aspoň jedna věc, kromě chcípnutí. Dobrý? Hele, Tak jo. zkusíme udělat něco novýho prostě, co jsme neudělali. No počkat, Dobře, tam něco počkej. bylo napsané v těch Dám challengích. backflip. A Počkat, ne, dodělej neprotočím. to. Jo, počkat, jdou vůbec 2 triky? Nevím, zkusíme to. Jo, jdou. Hezky, kámo, ale prčic. máme těch 16 000. Tady nic. Co? Jak jsem to dotočil? Škoda. Ale jinak tam bylo něco napsané v těch challengích, tak já bych se chtěl podívat, co v těch challengích, jako, že bychom to mohli splnit. Nice. Kámo, 55 000 máme rekord. What? Okay. Nice. Jak to děláš, kámo? Nevím. 90, ty jsi blbej, ne? Hej, máme novou barvu a už máme stříbrnou medaili, jako, hele. Kamu, My začínáme video a máme stříbrnou medaili. Vyselek. Debilové. Černá barva, jedu Nice. s červenou. Jedem. Počkat, ne, tam něco bylo v tom. Jo, tak zamrkneme, jak dojedeš. Ne, já to hned. Tady. Mhm. To nejde přečíst. Prostě něco udělej. Nevím, bar spin. Dej double bar spin. No. No, já jsem chtěl beko, já ani nevím, co Dej dělám. beko! Nice. To se počítalo jako bar spin a ještě k tomu se to nepřičetlo. Nice. Yes! Nice! OK. 24 000. Je to tam. What, hezky. Takhle před koncem. Jsme tu. No. Jsi nějak zalakovala. Dobré. Ryš, dejte sem. A jedem. Na prvním skoku. Já si myslím, že to dojedeš a mohli bychom to ukončit. Za chvilku. 45 000, kamo, dej rekord. Kamo, rekord, musíš. Ne. Kamo, musíš, teď dej beko, 3 beka a 2 front flipy, já nevím co. Nemusíš, kamo, teď dej beko a prostě tady je to vysoko, takže. Co to bylo? 12 000 mohlo ne, rekord nedáme, ale nebo Tady to dobrý. nedám. Já už bych, tady dojedeš a já už bych to prostě, Jo. 540, hezky. To jsme ještě neměli, ne? Jo, měli jedno. Fakt? Ty jsi to měl. Ale já už bych to ukončil. Jo, ukončíme to. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete zanechat like. A já řeknu čau. Udumis taky. Čus. Já řeknu čus, ne čau. Čau.